den. Dále prezentaci bych vám chtěl ukázat naši novou aplikaci, aplikaci s názvem Adeon Inventor Tools. Ve společnosti Adeon vytváříme různé aplikace pro různé softwary od společnosti Autodesk, jako například Inventor, Vault, Fusion, AutoCAD a tak dále. Pokud se zaměříme přímo na strojařinu, tak těch aplikací nejen pro Inventor je velká škála. O těchto aplikacích se budeme bavit v následujícím bloku. Nyní se zaměříme spíš na tu aplikaci Adeon Inventor Tools. Aplikace Inventor Tools je tedy nová aplikace u naší společnosti a slouží především pro zvýšení efektivity, zjednodušení a zrychlení práce právě v Autodesk Inventoru. Vychází z aplikace Adeon Ultimate a aplikace obsahuje nástroje, které Inventor buď to vůbec nemá, anebo jsou jí funkce omezené. Jak už víte, tak v Adeonu vytváříme různé aplikace většího rozsahu, jako je například hromadný export, hromadný tisk, generace výkresu a tak dále. Ale pak jsou však více menšího rozsahu, na které se právě ptáte, a ty právě se budeme snažit integrovat do této aplikace Inventor Tools. Proto ta funkce, a nebo spíš tak ta aplikace, se bude stále a stále dále rozširovat. Po instalaci se v každém prostředí, například v součásti, v sestavě či výkrese, zobrazí karta, karta Adeon Tools, a v ní se nachází právě jednotlivé funkce. Budeme se blíž o ní bavit, že zde je jenom ukázka toho, jenom zkrácený výčet těch funkcí, které Adeon Tools nabízí. A v současné době, myslím, že tam je přes 50 různých funkcí, vylepšení a dalších nástrojů. Pojďme se podívat na jednotlivé funkce. A jako první se představíme funkce v prostředí součásti a chatu. Jedná se třeba o zobrazení počátku, skrýpky, přejmenovat tělesa, srovnat tělesa a tak dále. Funkce zobrazení počátek slouží pro probudnutí počátku neboli středového bodu, pokud se ho například omylem smazali. Funkce promítnuté jako konstrukční slouží pro změnu promítnuté geometrie jedním kliknutím na konstrukční. Takže projde celý náčelek a veškerou promítnutou geometrii změní na konstrukční. Funkce skryt prvky slouží pro skrytí všech konstrukčních prvků u dílů, jako je například rovina, osy, body a tak dále. Funkce přejmenovat tělesa ta slouží především pro přejmenovávání objemových těles. Díle objemových těles, tady to zdůrazním, protože za chvilku budu ukazovat ještě další funkci, tohle se jedná o přejmenování tělesa. Zde si vytvoříte nový název, unikátní nový název objemového tělesa a velmi jednoduchým způsobem ho tady můžete pojmenovat. Funkce srovnat tělesa slouží primárně pro importovaná tělesa. Pokud je například těleso posunuto nebo natočeno, tak tímto velmi jednoduchým příkazem se ho zarovnáte do určité polohy vůči počátku. Máme zde funkci pro export do DXF a tato funkce slouží pro export rozvinu pleku do DXF dle konkrétního nastavení. Budu se ještě o tom blíž bavit. Pak máme tady společné funkce. Společné funkce jsou funkce, které jsou společné pro všechny prostředí. A jako je zde například funkce najít na disku, která slouží pro otevření Windows složky v místě vybraného souboru. Máme tady funkce Adeon Plus. A dále funkce nabízí různé důležité odkazy pro inventor od naší společnosti. Jedná se odkazy na třeba knihu A profilu, ČSM knihu, Kania, Ralbarvy, Biology a tak dále. Na té kartě se nachází rovněž viewer, ten ho spouští automaticky viewer, anebo pokud není nainstalovaný, tak ho automaticky stahuje, a to především pro rychlý spojení naší podporu. Zde již vidíte globální nastavení aplikace, kde si můžete nastavit různé konfigurace či aktivovat další funkce. Tuto část si ještě budeme určitě procházet. Zde je ukázka přímo funkcí prostředí dílu, popřípadě i na chatu. A zde již vidíte jednotlivé funkce pro sestavu, popřípadě pro díl. V každém prostředí je právě tato karta. Přejdeme do náčetu. A zde již vidíte první funkci, což je zobrazit počátek. Tato funkce přímo vám zobrazí počátek a promítne nulový bod, pokud se ho smazali. Další funkce je promítnuté jako konstrukční, projde celý náčrt a veškerou geometrii promítnutou změní na konstrukční. Opět pod jedním kliknutím. Další funkce je skrýt prvky,
Tato funkce slouží především pro skrytí pracovních prvků a konstrukčních rovin, os či jednotlivých bodů. Kde se již podíváme na další funkci, a to je přejmenovat objevová tělesa. Tato funkce slouží pro přejmenovávání objevových těles pomocí dvou konfigurovatelných polí a automatického číselníku. Co je důležité, tam všechno se ukládá. Jo, takže kdykoliv na to můžete v budoucnu navázat a velmi jednoduchým způsobem tuto funkci dále využít třeba při pokračování u dalšího dílu, který obsahuje jednotlivé tělesa. Dále zde máme například funkci zarovnat tělesa. Vyberete objemová tělesa, které chcete zarovnat, které jsou například hlavočerní, a velmi jednoduchým způsobem na základě určité geometrie hlavnáte či počátku. Zde už je funkce exportovat do DXF. Vy si můžete plechový díl velmi jednoduchým způsobem exportovat do DXF. Co je ale důležitý, je správný nastavení. Takže vy si zde můžete nastavit, jak to DXF bude vypadat. Můžete si nastavit barvu hladin, hloubku hladin, typ čáry, a uložit si to všechno do jiných souborů a mít to předkonfigurovaný. Následně stačí kliknout na export do DXF, automaticky se provede export do DXF. Pokud si ho otevřu například v AutoCADu, tak vidím, že ten export je přesně nastavený tak, jak jsem si to nakonfiguroval v Inventor Tools. Zde již představím společné funkce pro všechny prostředí, najít na disku, stačí vybrat díl zestavy nebo přímo otevřený a najdete ho na disku. Add-on Plus, kde jsou všechny odkazy na důležité prvky pro Inventor, jako jsou různé knihovny, hníkové profily, RAL barvy a nebo různé odkazy na různé logiky. To je funkce TeamViewer, jak jsem říkal, slouží pro rychlé spuštění TeamViewer, anebo ho rovnou automaticky stavuje především pro spojení dalších motorů. Zde je globální nastavení, kde si můžete překonfigurovat jednotlivé funkce pro celou aplikaci, anebo aktivovat. Tuto část určitě budeme ještě ukazovat. Zde se nacházíme už v prostředí sestavy a svařence. Opět jsou tam další funkce, které si teď nyní projdeme, kdy nás například o kontrolu bojů, přejmenovávání uzlu pro vnitřiče, založit výkresy, seřadit rozpisku a tak dále. Pojďme na ní mrknout. Kde vidíte už funkci kontrola BIM, ta slouží pro spuštění kontrolní tabulky, pokud se potřebujete dozvědět řadu dalších informací o složitosti modelu. Používá se především, chcete importovat něco například do stavařiny, abyste viděli, jak to máte hodně zjednodušení a tak dále. Funkce skrytí prvky slouží pro skrytí konstrukčních prvků ze sestavy a všech komponent, které se nachází v dané sestavě. Jedná se zase o roviny, osy či jednotlivé body. Funkce props slouží převedené a jednoduché kontrole, zda jsou vlastnosti vyplněné u všech komponent. A vy si zde ještě můžete nastavit, že pokud někdo vyplněné, tak zda chcete je například zvýraznit. Všechno je opět dle globálního nastavení. Funkce přejmenovat součásti. Není to už tělesa, ale je to funkce pro přejmenovávání součástí a ta slouží pro hromadné přejmenovávání komponent sestavy podle uživatelem zadané logiky. Velmi jednoduchým způsobem se takhle můžete přejmenovávat jednotlivé komponenty v dané sestavě, kterou máte vtořenou. Přejmenovávání uzlu pro vnitřičů. Vy si zde můžete přejmenovat stavu historie dle nastavení. Můžete si zvolit z několika možností, jako například název, číslo součástí, anebo si vytvořit vlastní název, který bude třeba vytvořen v řetězce jednotlivých vlastností. Takže vy si tam můžete dávat jakýkoliv vlastnosti, udělat si z toho nějaký řetězec, kliknete na ikonku přejmenovat uzel prohlížeče a rovnou se ty jednotlivé komponenty přejmenou tak, jak to máte nastavené. Funkce založit výkresy. Tato funkce založí veškeré výkresy přímo otevřené sestavy všech těch 3D modelů. Takže projde celou sestavu a k tomu založí výkres dle nastavení. Funkce zařadit rozpisku změní rozpisku tak, aby jednotlivé hodnoty pozic se rovnaly jak v podsestavě, tak i ve vrchové sestavě. Pomocí této funkce bude mít komponenta totiž stejně číslo pozice, které má v podsestavě, tak i ve vrchové sestavě. Hodně zákazníků po nás chtělo, protože chtěli mít správně seřazené jednotlivé komponenty, tak i tady ta funkce je vlastně od vás, od zákazníků. Funkce potížiště slouží pro vložení pracovního bodu přímo do těžiště modelu, například v případě, že to chcete od něj odměřovat, nebo například to chcete mít zobrazený ve výkrese a zapotovat. Funkce čistit vlady projde
celou sestavu a všichni její komponenty a druší přepsání hledu velmi jednoduchým způsobem. Na stejný principu funguje funkce skrýt náčrty, opět projde celou sestavu a všechny potlazené komponenty. A pokud je někde náčrt zapnutý, má zapnutou viditelnost, tak ji automaticky vypne a tím zobrazený náčrt vždycky je. Funkce vše pevné projde opět celou sestavu a všechny komponenty a všechny nastaví jako pevné. Především u step formátů, který nemají žádné rozběr detaily. Funkce vnější plocha. Tato funkce slouží pro výpočet vnějšího, ale vnějšího povrchu modelu. To je důležité říct, není to celkový plocha, ale je to jenom plocha vnější, když vidíte jednotlivé funkce. Opět se pojďme bavit o těch jednotlivých funkcích. Zde je právě ta kontrolní tabulka, která vám říká informace o složitosti modelu. Zde máme funkci skrýt prvky, projde celou sestavu všechny komponenty a skrýt prvky. Funkce props. Slouží pro rychlou kontrolu zase vlastnosti vyplněny. Vy si zde můžete nastavit různé vlastnosti a ještě si zdůraznit, které informace se mají pohlídat a jak mají být zvýrazněny, pokud nejsou vyplněny. Velmi jednoduchým způsobem pomocí této tabulky můžete vyplnit jednotlivé informace. Dále zde máme funkci přeměnovat součástí nebo přeměnovat komponenty. Vy si totiž můžete přímo v inventoru v otevřené sestavě přeměnovat komponenty. A to pomocí dvou konfigurovatelných polí, automatických číselníků, můžete to využívat. A tím se vám automaticky vytváří název dle vaší logiky. Co je důležité, všechno pojmenovávání se dá ukládat pod různé projekty. Takže kdykoliv na to pojmenovávání můžete navázat a tím jednoduchým způsobem vlastně můžete pojmenovávat další a další komponenty, které se nachází v jiných sestavě. Je to pojmenovávání vlastně komponent obsažený v té sestavě, který jste si vybrali, který chcete přejmenovat. Přejmenování uzlu prohlížeče. A to funkce přejmenovává uzel prohlížeče dle nastavení. Vy si můžete nastavit, že chci třeba přejmenovat uzel prohlížeče dle názvu souboru, čísel součásti, anebo řetězce jednotlivých vlastností. Stačí si kliknout na příkaz a dle nastavení on přejmenuje jednotlivé uzly. Co je důležité říct, vy si můžete nastavit, že to chcete přejmenovat z různých vlastností. Vy si můžete poskládat ty jednotlivé vlastnosti, vytvořit takzvaný řetězec a podle toho přesně se vám budou jmenovat ty jednotlivé názvy a strmou historie. Funkce založit výkresy. Dle nastavení, které tady vidíte, a dle šablony, se pro každou komponentu založí výkres. To znamená, otevře se nový výkres, složí se tam reference, uloží se výkres podle spadaného a názvu souboru a tak dále a projde takhle celou sestavu a tím má vlastně umožnění zjednodušit funkci při práci s výkresovou dokumentaci, že už máte předem založenou a samozřejmě pak si to dopotováváte, tedy děláte další řezy a tak dále. Zase je to trošku více efektivnější. A funkce seřaditel v spisku. Tato funkce právě změní hodnotu pozice tak, aby byla stejná jak sestavě, tak i vrchové sestavě. Například zde v podsestavě tahle pozice třeba tohohle prvku bude na pozici 1. Když se podíváte potom ale do vrchové sestavy, tak samozřejmě tam má úplně jinou koncovou hodnotu. Jo, inventor to má nastavený, neřeší se to, proto mnoho zákazníků se nás na to ptali, jestli by to nešlo zařídit. My jsme řekli OK, můžeme to vzít ze spodu nahoru, pojmenujeme a vidíte, že to je seřazený tak, jak to je v podsestavě, tak i ve vrchové sestavě. Další funkce je bod těžiště, vložit pracovní bod do těžiště, můžete u ní například odměřovat. Další funkce je vyčistit ledy, projde veškerou sestavu, všechny komponenty a pokud najde nějakou komponentu, který má vzhled sestavy, tak vlastně smaže tohle přepsání těch vzhledů. Stejnou funkcionalitu má skrýt náčrty, projde veškeré všechny komponenty a skrýt náčrty. Stejným způsobem vše pevné, projde všechny komponenty a nastaví je všude pevné. Zde, když vidíte funkci vnější plocha, ta projde celou sestavu a vypočítá pouze vnější plochy. Vynechává vnitřní plochy, především například, pokud potřebujete hodnotu pro chování. Zde jsou již společné funkce. Tady to jsou funkce už prostředí výkresu. Ty funkce jako je exportovat DXFV výkres, vystřídit kóty, vyčistit kóty, osidět a tak dále. Pojďme se ještě na něj podívat. Funkce export prv DXF exportuje právě otevřený výkres do zvolného formátu.
ale opět dle konfigurace, dle nastavení, které máte v tom globálním nastavení. Funkce vystředit kóty bude celý otevřený výkres a vystředí všechny nalezené kóty. Velmi různým způsobem vám to zrovná veškeré kóty v tom daném výkrese. Funkce čistit kóty projde celý otevřený výkres a všechny nevyřešené kóty smaže. A to jsou ty kóty, které třeba ztratily svou referenci například na hranu. Jo? Docela velká chyba vždycky v konstrukci je to, protože v PDFkách to nikdy nepoznáte, když ta referenční kóta je jen kousek od hrany, tak všichni si myslí, že strana je zapotovaná. Pozor na to. Možnosti listu přidává rychlejší přístup k nastavení listu, především pro zdroj vlastnosti výkresu do razítka, jo, pokud potřebujete změnit informace v razítku. Osiděr a tato funkce projde celý otevřený výkres a vloží do všech nalezených děr 8. Funkce středěr projde celý otevřený výkres a vloží středovou značku do všech nalezených otvorů zaoblení. Opět ukázka. Prostředí výkresu. Takže jak jsme se bavili, v první funkce je právě export do PDF a EXE v otevřeném výkresu. Opět je to všechno dle na nastavení, takže zde si můžete vybrat funkci, jestli chcete převést do EXE nebo do PDF. Nastavení většinou po první konfiguraci to stačí. A máte možnost nastavení exportu do výkresu do EXE a samozřejmě i možnost exportu výkresu do PDF. Vyberu formát. Spustím automaticky se mě a exportuje výkres do daného formátu v konkrétním nastavení. Další funkce je vystředit všechny kóty, projde celý otevřený výkres a vystředí všechny nalezené kóty velmi jednoduchým způsobem, zase na jednotnutí. A vyčistit kóty projde celý výkres a zjistí, jestli jsou tam nějaké kóty, které mají nevyřešitelnou referenci. A v případě, pokud ano, tak tu kódu radši smažu. Zde již víte rychlej přístup k nastavení výkresu, především pro zdroj informací do razítka. Zde již máme další funkci, což je osiděr, projde celý výkres, vloží do všech otvorů osy. A zde již máte středoděr, projde celý výkres a nastaví všude středy a středové značky do jednotlivých otvorů a tabulí. Opět společné funkce. Poslední část, kterou si ukážeme, je nastavení aplikace a další funkce. Protože když jste viděli přímo aplikace, které se pouští ikonou, a nyní si ještě můžete nakonfigurovat další funkce, a to je například automatické ukládání. Všichni víme, že v Inventoru automatické ukládání není, ani to tam autory se nehodlá dávat, jsou tam nějaký důvody, protože hodně lidí, když to řekl, hele, se má automatické ukládání, něco tam dávalo, když ale ukládáte větší sestavy a v případě všechny dokumenty, tak to může trvat delší dobu. Potřebujete tam vždycky nastavit určitý filtry. My jsme to přidali do téhle aplikace, nastavili jsme tam filtry, například, že chcete ukládat automaticky jenom díly nebo sestavy, výkresy, že chcete ukládat po určitý době, anebo že tu sestavu chcete ukládat jenom do nějakého omezení, například, že nechcete ukládat sestavu, která má více 100 komponent. Máme tam nastavení jak pro aktivní dokument, tak i pro všechny dokumenty. Zde je další karta, zde je karta Probes, kterou jsem vysvětloval. Je to pro nastavení funkci, která provádí rychlou kontrolu za souhlasností vyplněný. Nastavení exportu, kde se opět jsme si říkali, slouží pro nastavení exportu jak z 3D modelu, tak i z výkresu. Zde je nastavení exportu do PDF výkresu. Zde jsme se bavili především o nastavení pro přejmenovávání kusů pro výkliče dle určitých možností. Zdejší vidíte kartu i vlastnosti, kde se nacházejí funkce, které se buď mají vytvářet, anebo se mají aktualizovat. My jsme tam přednastavili určité vlastnosti, které naleznete, které většinou často nemáte, jako je třeba, já nevím, vlastně time, viper size a tak dále. To jsou funkce, které automaticky jakoby ten inventor nemá. My zde máme a můžete si je tam spustit, můžete si je dále různě konfigurovat a připravit právě pro vaši práci. Samozřejmě dále je používat. Zde máme funkce pro uživatele, kteří používají iLogic. Vy si zde můžete nastavit vaše iLogicové pravidlo, a to jak interní nebo externí. Můžete si nastavit tak, že bude v konkrétním prostředí jako ikona, jo? Že to nebudete muset si pouštět přes pravý tlačítko nebo prostě přes nějaký tamhle stromu historie, popřípadě na nějakou událost, ale můžete si to rovnou nastavit jako tlačítko a přímo tam bylo to skrýt ten daný iLogic. A zde už vidíte kartu vlastně licence, což jsou licenční webináře. Toto vše nabízí vlastně nová
naše aplikace, tedy Inventor Tools. A co určitě ještě závěrem říct, a jak jsem říkal, tahle aplikace se bude čím dál více rozšiřovat a jedná se především o funkce menšího rozsahu, o těch větších se budeme bavit v dalším bloku. A tady ještě důležitý říct, hodně právě těch věcí, co tam naleznete, je od vás. A já vám tohle děkuju za vaši a za vaši zpětnou vazbu, protože v našem vývoji vlastně trochu vahu bereme, zapracováváme, ukazovat i u dalších aplikací, ale i právě na základě toho, co nám napíšete, co jste potřebovali, tak to zkoušíme zaintegrovat právě do těch různých aplikací. Pokud se jedná o menší aplikaci, tak to dáváme do Inventor Tools. Pokud se dělá větší aplikace, budeme se bavit třeba o hromadného exportu, tak to dáváme do hromadného exportu. Veškeré informace rovněž naleznete na našich stránkách, buď to na tom adrm.cz, anebo na Inventor 3D bloku.